Dámy a pánové, já vás vítám na cestě úspěšných. Moje jméno je Jan Skry, já jsem zakladatelem projektu a moc rád bych vám naši platformu v krátkosti představil. Celý princip spočívá v tom, že na jednom místě máte možnost pravidelně se vzdělávat. Můžete sledovat videa z akcí, které už proběhly. Zároveň se můžete registrovat na plánované akce, které pro vás chystáme. Vzdělání věci, které se naučíte v rámci tohoto obsahu, můžete doplnit díky knihovně osobního rozvoje, která v rámci projektu funguje a kde si můžete knížku buď to zakoupit, nebo si ji půjčit. Celou naši práci doplňujeme denními tréninky. Jedná se o několikaminutová videa, díky kterých se každý den naučíte nový koncept, novou metodu a máte tak možnost se denně posouvat dál, denně zkoušet nové věci v praxi. To je ta hlavní vize cesty úspěšných. Víte, mě vlastně někdy překvapuje, kolik vás přijde. Tak si říkám, jak to vlastně jako funguje, jestli to je na nějaké doporučení, nebo jestli jste viděli nějaký videa. Proto bych chtěl hned na začátek ověřit, kdo mě vidí jako poprvý naživo, ať zvedne prosím ruku. To je šílený, vy přijdete na někoho, koho jste neviděli, takhle jako si uděláte čas. Moc si toho vážím, je to skvělý, že jste si, nevím, co vám o mě vyprávili, nebo co jste zaslechli, ale asi je to dobrý, takže moc vám děkuju. A hned jdem na to, nebudem zdržovat žádnýma kecičkama okolo. Dneska vás čeká pár různých drobných cvičení, kde si ověříte, co si myslíte a co uděláte doopravdy. To je takový gro vždycky těch přednášek. Tady jenom prosím mrkněte na ten první slide. Vy si neděláte starosti a pomohlo by to. Ten člověk napravo, ten vězeň, tak ten čeká na smrt a je to asi tak pade na pade a tam Tom Hanks, ten právník, se snaží to různě jako vychytávat a on celý ten film nedělá jako starosti, je úplně v klidu a on se ho furt takhle ptá a on mu odpovídá furt, jestli by to vlastně jako pomohlo dělat si starosti, což je jako zajímavý na zamyšlení. Dneska to bude o tom, že vás budu trošku i hodně vytrhávat z různých jako stereotypů myšlení nebo nějakého chování, který máte jako obvyklý. Proto už na začátek se omlouvám, protože budu používat příklady, sprostý slova, vtipy, emočně možná hlubší a náročnější věci, slajdy, videa. Všechno to budu vařit dohromady. Proto už teďka je jasný, že se to někoho může dotknout, ale prosím, neberte to osobně, je to v rámci jenom jediný věci. Aby se probudilo vaše vědomí a ještě trošku víc otevřelo vaše srdce. To je celý, co já sleduju. Aby vám bylo ve vašem životě líp. To je celý. Nemá to žádný jiný záměr. Já jsem tady zadarmo, vy taky, fakt, věřte mi, je to jenom takhle. OK, jo, bezva. Tak, já jsem nazval tenhle cyklus Cesta poznání a vnitřního vítězství a teď jsou plný Facebooky a internet všech seberozvojových věcí a každý druhý je coach a přečet si nějakou knížku a byl na semináři a hned musíš být tady a teď. Všechno to má smysl, všechno je dobro, mají různý takový hesla, ono to vlastně v nějaký ultimátní podobě opravdu platí, ale dneska půjdeme tak jako k věci a budeme se pohybovat od velký spirituality až po úplně zemitý věci, od sexu až po nějaký typ, jak vydělat peníze, všechno to dneska budeme vařit dohromady. Takže cesta vnitřního vítězství proto, že já bych jenom krátce řekl, já jsem tady udělal takovou kočku černou, vám vystřih. Nejdřív musíte vyhrát nad svýma vlastníma démonama, strachama, pochybnostma a vším tím dohromady, než vůbec někdy se chcete pasovat s těma druhejma. To mě vlastně jako naučil ten sport. Já jsem nejdřív musel nějak zvládat sebe, abych mohl zvládat vůbec jako nějakou soutěž. Ejhle, nepodařilo se, světový závody ani evropský jsem nezvládal, žádný kov. Žádnou medaili jsem si nikdy nepřivez, protože jsem na to neměl psychicky. Měl jsem na to technicky, fyzicky, byl jsem dobrý, dobře připravený. 10 let mě někdo trénuje na tyhle závody a potom z psychologie mi dá výbornou radu. Teď prosím, pište si, ty vole, to dáš. A druhá, musíš si věřit. Tak to mě vysvobozovalo, pak jsem byl opravdu šampion, jako po těle dvou větách. Takže až budete třeba na nějakou zkoušku nebo budete mít nějakou pracovní věc velmi náročnou, vzpomeňte si na tyhle zaklínadla dvě a jste v pohodě prostě, jo?
ještě srdíčko a takový hesla byly, no vůbec to nefunguje. Prostě, takže 10 let se na něco připravujete jako fyzicky a potom mentálně vám někdo řekne 2 věty, takže 3 vteřinový seminář. Díky, díky trenére. Tak, já vám ukážu, jak nás ovládají myšlenky, je to jednoduchý. Teď jsem nedávno šel a černá kočka přeběhla přes cestu a viděl jsem lidi a ty vole, a otočili to a obešli tu ulici, vím, že šli prostě druhou ulicí. Moje máma si odplivává klidně, když jede v autě, je to jedno, protože prostě ona má někde nahraný od někoho, hádejte od koho, no nějaký příbuzný, máma, babička, prostě černá kočka přes cestu neštěstí. Teď když to vidíte od malinka, vy jste v tom jako honěný, vy prostě vyrůstáte v tom, no tak tomu začnete věřit. Ty malí nepřemýšlej, jestli to tak je. Ty jenom na ty 2 velký bohy, na ty rodiče. Aha, černá kočka, zlo, dobře, zlo, plivat, správně. Tak, ale když se nad tím zamyslíte, kolik takových věcí asi máme, který slepě převezmem a prostě v tom jedem. Kočka, komíník, všichni si tahají knoflíky hned, jo, prostě. Ale to jsou takový slabý odvárky toho, co my jako děti zažíváme a co potom jako teenageři i dospělí následujeme. A potom se divíme, že naše životy třeba nejsou OK, protože jsme plný těch programů, které vlastně jako nedávají smysl. Když v Číně kočka černá, nic, je jim to u zadku, možná i tak upečou. Chápete to? To znamená, podle toho, jaký jsou kultury, tradice, myšlení, tak vlastně ty lidi mají úplně jiné hodnoty, úplně jiné názory. Takže co je dobře a špatně? No to, co máme nalito prostě v sobě, ve své duši, ve své hlavě, srdci a tak dále. Tak. Já jsem byl 7-násobný mistr České republiky, to je bezvadný, ale právě to haslo na tom, že jsem někam přijel a měl jsem normálně jako strach, modrý rty, potili se mi ruce, byl jsem slabý a já jsem nemohl podávat ty výkony, prostě to nejde. A tak jsem se začal zabývat tím, jak vlastně poznávat tu psychiku a nějaký techniky a nástroje na zvládání těch jako náročnějších situací. A o ty se s váma chci třeba částečně dneska i nějak dělit. Tak, tato kariéra byla závodní, potom jsem si dovolil založit klub Karate Vision, který teďka bude mít 15 let. Myslím si, že to je jeden z největších klubů tady v České republice a už jsem vychoval i nějaký mistr republiky a nejvíc mě toho naučili děti. A to uvidíte za chvíli hned. 4letý a 5letý děti mě toho naučili nejvíc. Myslím, že já jsem je taky něco naučil, ale oni teda vedou. Další věc jenom, co dělám, abyste měli představu, kdo vám to tady bude vyprávět, tohle to je jako dneska, že dělám jako semináře a kurzy a workshopy a přednášky osobnostního rozvoje, což je taková jako klišé bublina, ale já se opravdu poctivě zaměřuju na to, jak objevovat ten potenciál. A to v tom sportu je hrozně jednoduchý. Já jsem někam přišel a řekl jsem, že jsem mistr České republiky. A někdo mi hodil do ksichtu boxérky a řekl, vem si to na ruce, mladej. A já do pěti minut budu vědět, kdo jsi a kdo ne. A bylo to jasné. Žádný jako, víš, já si myslím, nebo tahle filozofie, to je prima, ale ukázaná platí. To znamená, že jsem si z toho sportu vzal spoustu věcí do těch seberozvojových cvičení, aby ty lidi si hned mohli zkusit, jak na tom jsou prostě. Hned. Hned teď, co zkusíme, jo? Já se těch lidí ptám vždycky, jste tady, jste jako přítomný? A oni, ty nejdři, jo? Ty vole, mě vidíš, ne, asi jsem tady, nebo kde bych byl? OK, dobře, děkuji Honzíku. Tak zkusíme takový cvičení, který ověří, jestli jste tady. A kdo si myslí, že tady je, ať zvedne ruku? Já, dobře, bezvadný, já vidím, že vy. Ale teď jde o to, jestli jste duchem přítomný, nejen fyzicky. A proto mám takový jednoduchý test a můžeme si ho všichni během 10 vteřin vyzkoušet, jak jste přítomný. Dejte si prosím takhle ruce. Ale úplně nehybně si takhle dejte ruce a teď vás poprosím, zvedněte asi takovýhle kousek nad zem vaši levou nohu. Levou, ne pravou, chlapi, dobrý. Levou. Držíme ty ruce, do toho máme zvedlou lehce tu levou nohu a já chci jedinou věc, já tlesknu a vy co nejrychleji stlesknete, ale zároveň položíte tu nohu rychle na zem, současně. Já tlesknu, vy co nejrychleji položíte nohu na zem a tlesknete. Uděláte to rozhodně rychleji než váš soused. Je to jenom na tlesknutí, OK? Teď! To je v pořádku, to je OK. Děkuju. Furt to funguje, nic se nezměnilo. Vy co držíte ruce, položte. Vy co jste ze speciálních jednotek a jste vycvičený. Řekl se na tlesknutí mladej, ne?
Právě. Buďte v klidu. Uděláme to ještě jednou, stejně tlesknete. No, nejlepší je to ověřit, že? Takže ruce, připravte si. Jen vás poprosím zase o tu levou nohu, to je důležitá, abyste to měli jako těžší. Je to jenom na tlesknutí, jo? Na nic jiného. Teď! Díky. Bezvadný, bezvadný. Já v těch bojových uměních, nebo vůbec tom, hledám to místo, kde ty lidi jsou reálně. Ne, že já jsem vystudoval tohle, byl jsem v Africe, udělám tohle, bezvadný. Pak se udělá pár cvičení a ten člověk mě na sebe práskne tím svým chováním a těma svýma reakcema, jak je jako doopravdy. Nechtějte to zkoušet po třetí, stejně by někdo tlesknul. Věřte mi, že to tak je. A to, co zkoumám při těch přednáškách, je jako pozornost a ducha přítomnost těch lidí. A to mě naučili děti. A já teď hodím jako takovou otázku do placu. Jo? A klidně někdo zvedněte ruku a odpovězte na to. Jo? Proč by vás lidi měli poslouchat, když jim něco říkáte? A teď já vidím ty bubliny, jak u komiksu nad těma vašima hlavama. A tam je, protože to říkám já ne. A protože mu to pomůže jako prostě. Protože je to důležitý. Blá, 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 blá. Zkuste se fakt zamyslet, proč ten druhej by měl poslouchat, když mu něco říkáte. Jako opravdu. Než budete vystartovávat nějakou odpověď a reakci automatickou, zkuste se jako... Kdy lidi poslouchají? Proč ty učitelky na té základce... Onzo, seď rovně, tyjo, já tady něco vy... Dávej pozor, prosím tě, Tomáši, tady jsem... A Harry Potter, třetí díl, když frčí v kině, dítě poslepu nahrabává popcorn a kolu a nemůže se otrhnout. A Harry Potter rozhodně říká, hej, hej, mladý, víš, z toho plátna, nedělá, hej, zastav se, je, teď bude scéna vole s drakem, čum, čum, dívej se. Hej, fakt dávej pozor, hele, meč, sleduješ mě, jo? Ne, on jede a všichni koukají. Učitelka jede a všichni čumí z okna, nebo... Jako, co je, jak to prostě? No jednoduchý. U těch dětí malých máte asi tak 10 vteřin, abyste je zaujmuli a pak nazdárej. A nic? A jak to udělat? No musíte být zábavný pro ně, zábavný, to oni slyšej. No a vy všichni jste v této místnosti bejvalí děti, je to tak? Takže v sobě to vnitřní dítě někde máte, někde tam je schovaný, přikrčen nebo si hraje a tyhle ty horký čulíky jdou pozapínat. Takže když vás to baví lidi, tak dáváte pozor. Když je to zajímavý, tak ty děti dávají pozor. Ne, když je to zajímavý pro učitelku, když je to zajímavý pro ně. A když je to užitečný. A ty děti nejsou blbí. Ten jejich dětský mozek moc dobře ví, kdy je to pro ně užitečný. Kdy to řeší něco, nějaký návod, něco, nějaký tip, i když jsou malí. Tohle si pamatujte. Když je to užitečný, zajímavý, zábavný. Plus, musí to být autentický. A musí to mít nějakou formu, nějakou energii. Takže taky jsem mohl přijít, že jo, opřít se. Já vám to ukážu, jak by byla super přednáška se mnou, jo. Dobrý večer, vítejte na semináři Pavla Morice. Strávíme spolu nádherné, no nádherné nevím, ale hodinu a čtvrt prostě. A já dělám karate už dlouho. A jak vidím, tak sedíte, je to zábavné, že? No. Takže se tam musí snoubit trochu nějaká forma s tím obsahem. Takže jenom když někomu něco sdělujete, tak vnímejte, v jaký energii jste, jestli jste nějaký jako prostě, on mě vůbec neposlouchá. Kouči, já to nechápu, fakt mám cenný informace. Já to chápu, proč tě neposlouchá. Lidi není rozumět, ty vole. To je první věc. A potom je to monotónní, takže by si uspal kohokoliv prostě. Tak, popojedem dál a... To, čím se zabývám a co vám si nabídnou dneska, aby to nebylo nějaký jako speciální filozofování prostě, jak se mít v životě hezky. To nějak zkoumám nebo se snažím žít a nabízím to i těm druhým. A aby to nebyl takový obecný kec, tak si všimněte, že jsou tam uvozovky. Hezky, totiž znamená pro každého úplně něco jiného. Jo? Někdo chce mít super figuru, někdo chce mít skvělý zdraví, někdo prostě chce cestovat, někdo prostě je nejdůležitější, aby měl rodinu, peníze, vztah se sebou, já nevím. Prostě pro každý, nebo kombinace věcí, znáte to, prostě mít se hezky. A já bych vám chtěl nabídnout myšlenky, které možná opomíjíme někdy, a proto se někdy, nebo často, hezky nemáme. Takže, tady Kamil to už hezky má. Kamil by na semináři a zjistil, co a jak prostě.
Já vám chci ukázat na Kamilovi takovou věc. Kamil je opravdu spokojený. Pár pivek, hnojník a siesta prostě. Paráda. Kamil to takhle má rád. Kamil už našel, co mu sedí. Pracovat 3 hodiny denně, mít trochu méně peněz a smradlavou košili. To Kamilovi sedí. To se mu líbí. Jestli jste v souladu s tím, že byste byli jako Kamil a vaše srdce říká, jo, to je ono, tak to dělejte. To je jedno, co váš soused, to je jedno, že paní učitelka ze střední nebo táta z mámu, to je jedno. Vy, co vám sedí, co vám sedí? Kamilovi sedí tohle. For je v tom, jestli to Kamilovi opravdu sedí. Jestli opravdu, jo, to je na jeho svědomí, ne na vás. To znamená, že druhý vás nemusí chápat. Vy máte jednoduchý úkol, pokud chcete. Hledejte, co sedí vám. A těch oblastí je mnoho. Takže popojedem. Jak se mít ještě hezky? Tip pro všechny, který prostě ten osobní rozvoj, tak jako dneska jsem se utrh, ale mám sebou nějaký dobroty, takže frčím. Dali jsme dráčka tady před aulou a hurá na Pavlíka. Tak, to je taky způsob, jak se mít hezky. A jestli to někomu sedí a líbí se mu to, se nafrčet nebo utlumovat, dělejte to. Já teda věřím, že možná si to může vybrat nějakou daň, ale jestli jste s tím dobrý a nesete odpovědnost, tady jsou farmaceutika. Tak, nabízím tohle. A lidi, cože? Jak jako? Víte, já si myslím, že když se budete mít, jako vy o sebe se budete trochu líp starat a budete si sebe víc vážit a vlastně se mít radši, že se zákonitě něco v tom životě bude měnit. A já se ptám lidí, hele, máš se rád? A chlapi třeba, jasně, to umí říct každý, jasně, zkuste říct, jasně, jen to řekněte, jasně, prostě, to je. A já se zeptám dál, a jak se to konkrétně projevuje, že se máš rád? A normálně si, ty, viď, jako, čistím si zuby, meju se, káva, já nevím, prostě dávám si dobroty, viď, prostě to, chodím na to, jako na houby, do lesa, na procházky, dělám si to hezký. Tak dobrý, tak kdyby takhle jste měli, tohle byste měli nabízet ve vztahu s partnerem, tak se zamyslete, jestli by tohle stačilo. O, si společně čistíme zuby a jdem na houby a super, ale láska, dobrý. Mrknem na to, co je to víc, ta sebeláska a ten vztah se sebou. A kdyby náhodou někdo říkal, že tohle není důležitý téma, tak ten slide, který teď přiběhne, vám ukáže, že to je velmi důležitý. Budete spolu 24 hodin denně, sami se sebou. Jasně, s těma druhýma taky, ale vy se sebou budete 24 hodin denně. Bylo by fajn ze sebe mít parťáka, co? Ne, furt, ty jsem debil, neschopnej. Ježiš, jak to asi zvládnu. Jsem prase. Jako, jo, prostě. Proč nejsem modrovokej blondiák? No, prostě můžete mít spoustu takových kritických poznámek k sobě, který se nenarodili možná úplně v vaší hlavě, ale nějak jsme je převzali. Tak, máte dvě možnosti. Dusit svý já ve svém životě. Je to jednoduchý. Já přednáším pro děti. Pro ně to musí být jednoduchý, jinak mi ztrácejí pozornost a spějí. Takže, dvě možnosti. Buď se budeš k sobě chovat hnusně, anebo hezky. Taky jednoduchý. A lidi, no počkej, a není to takový mix těch věcí? A říkám, ano, je. Ale já se snažím směřovat tady k tomu. A zas nebuďte v tom tak urputný, protože tlak zbudí další tlak. To znamená, bylo by fajn se třeba rozhodnout, kdybyste chtěli nabídka. Ode dneška to se sebou mít trošku lepší. Protože se sebou budete 24 hodin denně. Tak, budu vám ukazovat různé souvislosti. Tohle si prosím přečtěte. Dává to smysl, jo? Že neuděláte teď jedno rozhodnutí. Tohleto tričko, co jsem si vybral na seminář, mě spasí. Nebo tahle přednáška. Nebo tyhle Vánoce. Ne. Prostě, jestli tady budeme žít, tak každý den, každou vteřinu za náma budou chodit nějaký výzvy života, nějaký rozhodnutí, nějaký interakce. Furt, vlastně se furt musíme rozhodovat, i když to vypadá, že ne. To jestli sedíte na těch schodech a jste takhle rozteklí, anebo sedíte takhle, nebo v nějaký meditační pozici, to je vaše rozhodnutí. Možná nevědomý, možná nějaký automatický, ale to tvoří váš život. Vteřinu za vteřinou tvoříme svůj život. Takže, když se máte rádi, vaše rozhodnutí
budou vycházet z jiného postoje, než když se budete nesnášet, nebo odmítat, nebo nepřijímat, nebo furt na sebe budete mít nějaký keci. Dává to smysl? Mám se radši, dělám pro sebe zákonitě asi lepší rozhodnutí, lepší volby. Do téhle hospody nejdu, vařej tam hnusně. S těma leven nejdu, protože kecá jen o fotbale, mě to nezajímá. Když se sebe mám radši, víc si vážím, tak sleduju, co je pro mě OK. Tak. Ty lidi, který vlastně říkají tuhle tu větu, a může to být v kterýmkoliv stádiu života, asi něčeho litujou. A lidi říkají, no třeba jim něco nevyšlo, nebo tohle, nebo tamto, dobrý. Ale vždycky připomínám tu paní, která trávila život s lidma, který to tady měli za pár. A byli mladý nebo starý. Prostě tady měli kousek času, měsíc, půl roku, rok, prostě umírali. A ona si má byla 20 let a sestavila takový žebříček 10 věcí, čeho ty lidi u té blízkosti té smrti litují nejvíc. A oni hodně plakali a ona si zapisovala, co bylo to number one, jako co fakt bylo to nejvíc bolavý. 80% lidí asi se shodlo na tom, že nejvíce mrzelo, že nežili svůj život. A ona říkala, jak jako nežili, a čí život si asi jako žil. A oni začali vyprávět, že říkali ano tam, kde mělo být, ne. Že se stýkali s lidma, s kterýma už to nebylo OK, že byli ve vztazích, kterým nedávali smysl, že chtěli cestovat do Asie, ale nikdy se tam nepodívali, protože byly důležitější víkendy na chalupě a makat tam prostě kvůli tchýni a kvůli někomu. A tohle se sečte v nějaký okamžik. No a protože všichni žijeme jakože hrozně v pohodě, máme čas, že jo, tak říkáme až jednou. Ale až jednou, až pak, najednou, když přijde zubatá, když je to blízko, tak začneme přemýšlet a přehodnocovat. A já bych chtěl vám popřát, aby nemusela přijít blízko, abyste si to uvědomili, ale třeba dneska, aby se to začalo dít. Tak, ta sebeláska je obrovský téma. A já bych z toho chtěl ukázat jednu věc, že byste si mohli víc všímat toho, jak jste dobrý, aby to nebyl jen takovej kec. Protože když dětem řeknete na tréninku, Honzíku, jsi dobrý, tak ono kouká, protože neví, k čemu to patří. Ono potřeba, aby to bylo konkrétní. To bylo dobrý, jak si udělal tenhle ten kop s otočkou a udržel si rovnováhu. Aha, to v tom je totiž vidět, že trenér se dívá a že jenom nekecá a chválí něco, co má smysl. Protože když třeba lidi za mnou přijdou, Pavle, chci, abys mě trénoval. A říkám, OK, proč? Chtěl bych být dobrý. A to znamená co? A on kouká, já koukám, chvíli na se čumíme. A on říká, no, a říkám, chtěl bys být mistr republiky? Chtěl bys si zhubnout? Chtěl bys si, aby tě přestali šikovat ve třídě? Chtěl bys si mít dobrý pocit? Chtěl bys, co to znamená být dobrý? Takže já ty lidi učím, aby byli konkrétní. Čili když jste konkrétní, tak vaše mysl si to umí představit a vaše srdce to může pak následovat. Když jsou takový obecní žvásty jako dobrý, tak nikdo neví ani to dítě. Musíš to udělat hezky, Romane. Musíš mě pomilovat hezky. Co to konkrétně znamená? Já vím, o některých věcech se třeba nemluví, nebo by to měl někdo cítit, ale bylo by dobrý, aby jsme o některých věcech mluvili, protože takový to, no já myslím, že ty víš, ne, no přece, no kdybych věděl, tak dělám, asi zjevně, nevím, tak mi to řekni, díky. A už jsme jako máma a táta, ty si to taky pinkaj takhle, že jo. Dědek u stolu, ale nasranej a není to slaný. A teď prostě, místo toho, aby řekl, prosím tě, podej mi sůl, tak není to slaný. No kdybyste byli uvědomělí, tak jenom, dědečku, no, není, no. Taky to nemám slaný. Ale slaný znamená, že rychle přispěchejte prostě se solničkou. Tak, aby jsme byli jasní. Takže jak s tou sebeláskou? Navrhuju klasiku, zavíst si knihu ocenění. Vy všichni, kteří to znáte a neděláte, tak to začněte dělat. Vysvětlím. No právě, 90. Takový to už jsem čet, dobrý, něco novýho. To je z moci přítomného okamžiku, to je od miluj svůj život, to je spoustu knížek, málo dělání. Vy dneska změnit, vy se mít líp, OK? Tak, kniha ocenění, jak to funguje? Představte si, že byste pro svoji sebelásku, jako přeženu, jo, 2 minuty denně večer. Nechci vás vystrašit, není to moc? Že někdo, ty vole, mám růžovku. Nemůžu a pak mi jde ulice, takže a pak jsem unavená. Super, je hezký, jaký máš vztah sama se sebou. Takže, když 2 minuty denně obstaráte si tlustou bychli a tam si budete psát každý večer 3 konkrétní ocenění, co se vám podařilo v tom dnu. Konkrétně, slyšíte to slovo, konkrétně. Takže, oceňuji se za to, jak jsem dneska přijela do práce včas.
protože normálně nejezdí, že jo. Oceňuji se za to, jak jsem zvládla vyhrocený konflikt na benzinové pumpě. Oceňuji se za to, jakou jsem přichystala večeři pro svoji rodinu. Jednoduchý věc. Teď sledujte konkrétně, jo. Tři denně. Za 30 dnů jich je 90. Proto tlustá knížka. Za 10 měsíců 900. Když za 10 měsíců budete mít také tlustou knihu vašich vlastních ocenění a úspěchů, věřte mi, že s vaší psychikou to zákonitě bude něco dělat. Ale musíte ji mít. Ne někde jako v hlavě, no já vím, já jsem dobrý. Dobrý, budete plakat, až si v tom budete číst, jak jste dobrý. Ocením 353, ocenuju se za to, jak jsem zvládla fantasticky návštěvu svítkyně. Skvělý, silná, jsi odvážná, dobrý, zase jsi to dal. Potom zase přijde nějaký ocas k vám. No, ty děláš ten osobní rozvoj, ale mě připadá, že se nějak moc jako nezměnila. A vy jen vydáte papírový kapesník, podáte mrt, trefíte ho tou bichlí do hlavy a utři se, pak ti povyprávím o tom, jak jsem skvělá. A budete mu takhle ukazovat, jo? Dává to smysl, jo? Čum, kniha. A dobře se dívejte na tu tabuli, ona tam přibere taková otázka ze slovenské spořitelny, to se mě zeptala jedna paní. A já říkám, už za dva dny. Jak ty lidi se jako bojejí se k sobě jako chovat hezky, jo? V jednom semináři říkám, mohli bychom se pochválit za něco konkrétního, co se vám dařilo v tom dni? Ne, samochvála smrdí. Říkám, výborně, tvoje babička je tady s náma, perfektní, vole, dobrý. Myslíte, že jí vymyslel ten borec tuhle tu hlášku? No normálně ji převzal, jako s tou kočkou prostě. To jsou převzatý věci, kterými uvěříme a ještě proto hledáme důkazy. Jo? Jako proč by samochvála měla smrdět prostě? Pak chodíme s hladovejma miskama. Prosím tě, všimni si, jak dobře vařím. Dívej se, jak trénu tví děti. Hele, kouk, jak jsem vovlečena. Tak to vnímejte víc vy, jak jste dobrý, jestli vám to chutná. Více spolehejte na svoje nitro, ne furt co ty druhý, jestli si všimnou, jak jste skvělí. Co když si nevšimnou? Do smrti budete chodit a hej, já jsem fakt dobrý. Začnete to vnímat a cítit a ono to automaticky pak přijde zvenku. Ono budete trochu zářit, když budete cítit, jak jste dobrý. Ale možná je dobrý pro to něco udělat. A to je kniha ocenění. Ještě druhý benefit to má, když si ji založíte. Uvidíte víc u druhých, co se daří a jak jsou dobrý. Nebudete mít furt jenom to kritické myšlení, co se nepovedlo. A lidi samozřejmě manažeři v těch firmách. No, takže lidi prostě se soustředí na to, co jim jde a na tom, co se jako vyserou, jo? A já říkám, ne. Už mi druhý sešit, jestli mě chceš prudit. To se bude jmenovat, protože už se máte rádi, tak neřeknete, co jsem pojebal, ale kde mám prostor pro zlepšení? Cítíte to, tu lásku v tom, jak ty slova jdou říct různě? Vy nebudete zaměřovat ty lidi na to, co jako nejde, ale jak to udělat jinak? A v tom je to kouzlo toho jednání se sebou. Tak je příjemný, když s váma někdo jedná jako hezky, že jo, mile, vstřícně a laskavě. Proč některý lidi s váma tak nejednají? No, protože cítí, že si to k vám můžou dovolit prostě. A nic se nestane. Já znám lidi, ke kterým prostě by si nějaký věci vůbec nikdo nedovolil, a pak jsou lidi, kteří jsou hadr na podlahu. Hej, ty vole, skoč mi prostě, dělej, vole, 3, 4, já počítám. A oni, jo, jasně, neboj se, já už jsem tady. Proč v těch vztazích? Jak to, že ty ženský nebo ty chlapi si tolik toho nechají líbit prostě? To je o té sebeúctě, o sebelásce. Jsou lidi, na který by to zkusili jenom jednou a už by ho v tom stavu neviděli. Protože řeknou, já se mám ráda a tady v tom nebudu vůbec. Konec. Protože já miluji svůj život a sebe. Takže ho nebudu tady ztrácet s někým, kdo prostě na mě vztáhne ruku nebo chodí furt opily nebo nedrží dohody. Prostě neexistuje. Ale jsou lidi, a on je dobrý, on je mlátí fakt jen v pátek a je výborný. A o svácích mě fakt nedá ani jednu. Tak to je hezká vyhlídka vztahu. Tak, že popojedem. Teď vám ukážu takový základy pro to, mít se hezky a budou to úplný fakta na dřeň. Úplný, jako nekompromisní. Máte základní potřeby a když je nebudete dodržovat, bude vám blbě. Pokud nejste opravdu osvícený a energeticky vibrující bytosti z jiný dimenze a máte už prostě předanou šambalu a všechny tyhle ty věci, které můžou být úžasný, pokud nejste nějaký jogíni, který se zasypávají na 10 let do země, tak fajn. Tyhle ty praxe opravdu jako jsou možný,
já jsem si o nich čet, věřím, jsem tomu otevřený, ale zatím tam nejsem, takže frčím v tomhle. Takže když jsem nevyspalej, cítím se blbě. Když se málo hejbu, taky se cítím blbě. Když nepiju, víte, jak vypadá vaše moč potom a jak vám je asi. Moje máma je expert mimochodem na to, jak nepít. Mně voda nechutná, Pavle. Já si dám kávu, říkám, mami, ta odvodňuje, víš to, dám si kávu, nech mě domluvit, a dám si housku, říkám, tak to je báječný, to tělo musí, ale čerstvo, říkám, no to je skvělý, v té housce je spoustu vitaminů, co, jedem na housku, ale celý život, a takže jídlo a pití. Lidi někdy jako, ne, to není moc zajímavý základ, něco dá, hoď mi něco, ne, tady děcka začnem, tady. Když tohle je blbě, tak jako vaše vision boardy, vaše vize, vaše plány, vaše sny, vaše vibrování a přitahování si věci do přítomnosti a zhmotňování a manifestace, dobrý, ale vás to nebude zajímat, protože když se o to nebudete starat, skončíte tady. To je jednoduchý. Spoustu lidí končí v nemocnici jen kvůli tomu, že prostě zanedbávali to tělo. Jako když se nestaráte v auto, nedáváte tam olej. Já jsem to zadřela, já jsem tam nevěla olej. No. A staré, no, jasně. Tak se musíte o sebe prostě starat. A když se o sebe hezky staráte, tak nebudete končit třeba takhle. Nebo eliminujete to riziko. A chci říct jenom, nevím, něco jsem slyšel, že třeba játra dokážou jet třeba poškozený na 94%, jakože ten orgán může furt z těch 6% dodávat tomu tělu to, co jako potřebuje. To je úžasný. Ale jak ukrojíte to 1%, končíte prostě. Takže starejte se o sebe úplně v těch základních věcech. To je fakt, tohle. Další věc. Vaše minulost je nenávratně pryč. Máte smolíka, prostě je pryč. A já mám taky smolíka s váma, jsme na jednom ostrůvku. Prostě je to pryč. To, co se mi dělo ve třetí třídě, v pátý, v sedmý, když jsem byl na republice, je to pryč. Nemůžu s tím nic udělat. Můžu měnit postoj ke své minulosti. Můžu z toho čerpat. Můžu odpouštět. Můžu se tam vracet ve vizualizacích a můžu mít regrese a tak. Ale některé faktické věci prostě nejdou změnit. Dobrý. Jo? Tak fajn. Tohle je vaše cílová stanice. Tam jedete všichni. A já taky. To je jasné, ne? A vy, kteří jste v klidu, protože jsou jako minulý životy, to znamená, že se budete zase inkarnovat, takže budisti teď, já jsem v klidu, ale v klidu. Já jenom schodím tenhle ten blbej hábit, tohle tělo, a jenom se parkuju do jiného těla, nebo ze mě bude brouk, nebo kámen, nebo prostě odjíždím, to je jedno. Ale vy, kteří jako jste spíš ateisti a nevěříte v tyhle ty věci, tak tady, my všichni tady s tímhle tělem, ale uvidíme, co naše vědomí. Tak, to je další fakt. Každému zbývá čas a neví kolik. Kromě nějakých disciplinovaných sebevrahů, který vědí, že zítra v 7 na nuseláku stříhají nůžkama díru a dávají nějaký jump. Tak je jasný, že to nevíme. Pak se teda nabízí otázka, když nevíte, kolik toho je, ale zjevně ještě furt to tady, ještě furt nejste ve cílovce, tak co s tím časem jako uděláte? Nebo my? Co s ním jako budeme dělat? Toto budeme dusit dál svý já? Představte si, jsou tady lidi, kteří třeba za týden umřou, třeba. Já nevím. A vy říkáte, to se mě zrovna netýká. Jak to můžeš vědět? Víte, kolik lidí se každý den na planetě jako už nesetká s východem slunce? 100 000 lidí je statistika. 100 000 lidí každý den přibližně umře. 100 000 lidí. A není to, že jenom starý. Může to být třeba už víc. Ale já bych chtěl touhle tu smrt vždycky vytahou kvůli tomu, ne abych lidi strašil, ale bych je oživil. Smrt výborně oživuje, když se to dobře uchopí. Abyste viděli, kolik věcí, kdybyste to měli za pár, jako ty lidi, měli měsíc, rok, tři, kolik věcí byste dělali jinak? Kolik věcí byste začali dělat nebo přestali dělat. Úplně hned, nahned, prostě, hele, tak s tímhle končím. A kolik pravd byste najednou, kolik pravdy byste řekli těm vašim příbuzným, přátelům a známým. Ne, to je blbý, to by se o to jako dotklo. Já si znovu nechám nasrat na hlavu. Pojď. Já jsem už jako zvyklý. A najednou, hej, to, že si ti doteďka sedali všichni na obličej, nezná, že to musí pokračovat. Hej, končíš, dneska už ne, dneska si sednu na tebe já. Ha. Můžete to měnit prostě. Takže otázka je, co s tím budete dělat. A já nabízím žít opravdu svůj život.
aby to zase nebyl jenom nějaký blábol obecný, tak začněte maličkostma. Malý věci. Maličkosti. Začněte dělat pro sebe maličkosti. Začněte, třeba když se vás někdo něco zeptá, jo, jasně, v sobotu jdu, počkej. Fakt se ti chce? Co když se ti nechce? Tak prostě nechoď. Nebo to aspoň řekni, hele, mně se nechce. Řekněte víc druhým o tom, jak, co cítíte, co si myslíte. O trošku, o malinko. Přiznejte si vy sami sobě, že některé věci už vám třeba nesedějí. Jo, to je super, být 19 hodin v práci. Šéf říká, že to je dobrý. Dobře. Opravdu? Proto je tam to slovo opravdu, abyste vždycky si položili, opravdu jsem s tím v pohodě, aby tam byl takový alarm v té hlavě, který říká, fakt jsi s tímhle dobrý? Fakt je to dobrý? Je to OK? Tak. A já nechci, abyste udělali, nebo ani bych to nikomu nepřál, abyste udělali nějaký ohromný jako změny teď hned. K dispozici to je. Ale to je další jako nějaká šílenost proti té sebeláse. Dělejte to postupně, dělejte to pravidelně, uvolněně. Některé věci budou třeba náročnější, ale začněte to jako dělat. A uvidíte, že život vám dá příležitost od teď. Furt to bude dělat. Ono se to furt bude dít. Kdo první stane, má kilo. OK, to tam, tam. OK, jo. Jo. Tak. Jsou lidi, kteří sem chodí jenom pro ty peníze, protože ví, že tohle. To neříkám, že je váš případ. Ale chci říct, že když jste víc přítomný, tak je k dispozici víc z vašeho potenciálu. A to souvisí s tou sebeláskou. Lidi, co jsou víc přítomní, tak mají víc možnost vnímat, jestli to, co se děje, jim sedí. Jestli to, co říká váš kolega v práci, jestli je to OK. Nebo jestli kecá. A vy máte možnost na to nějak reagovat. Jenom když jste v přítomnosti. Když jste v přítomnosti, můžete víc ze svého potenciálu dávat sobě i světu ven do placu. Tak. Tohle se taky přečtěte sami. Aby to nebylo nějak moc složitý, takže verze pro děcka. Ten život je výsledkem vlastně furt těch rozhodnutí, furt těch každodenních voleb. A ten život, který teďka vy máte a kým jste a jak vám je, tak to je vlastně někde výsledkem toho, co jste si volili, dělali, tvořili, ovšem, vaše minulost, vaše rodiče, výchova. Ale do 50 furt si stěžovat na svý rodiče, oni mě dali tenkrát do jiný mateřský, tak jsem... Já chápu, že některé příběhy jsou jako těžký. Já jsem taky měl nějaký těžký příběh a taky prostě jsem s tím strávil a trávím nějaký čas. A nechtěl bych si na to jako stěžovat jako furt, protože cílová stanice... Čas, který běží a říkám si, jak to tady jako chceš žít prostě, s kým se chceš potkávat. Štěstí je o tom, jak trávíte svůj čas a s kým. A co děláte prostě. A kde? To záleží, to štěstí je jednoduchý. To je muška jen zlatá, ty vole, srte na mušku prostě. To jsou věci z poháru, že no, muška, nikdo se nic nedozví, ty vole, že budeme lovit mouchy zlatý nebo jako co. Prostě je to o tom se reálně zamyslet a říct, hele, tak co já teda se sebou budu jako dělat? Tak mám ten život nějak rozjetej, mám tady buď studuju, nebo mám plán, tady projekt, teď chci cestovat. Dobrý, cestuj. Ale u toho cestování buď v přítomnosti, buď u toho, co se děje. Budeš víc cítit, víc vidět. Tady je tolik krásy a nádher, ale my... Máme naučený stereotypní vnímání. Naše vnímání je stereotypní. Tady je spoustu darů a hojnosti a věcí. Tady se rozdávají prachy zdarma, ale když někdo jako... Cože? Prachy. Je po přednášce. Buďte v přítomnosti. Kdo první vstane, tak... Tak nic. Nic. Ale jste dobrý. A já chci říct všem chlapům, který a ženským, který startovali, tak jsou rozhodně blíž úspěchu, než ty, který... Tohle pod mojí úroveň si takhle vydělat za vole vteřinu stovku.
Já mám brigádu v Tesku, tam dávám krabice za 80 na hodinu. Na hodinu mám 80. To ego nám taky dost do toho kecá, že jo? Prostě ego furt nám žvaní do toho, jako kdy to má úroveň a kdy ne, jo? To, no poslouchejte víc svoje srdce, vy budete pak víc cejtit, ale to ego, víš, kdo já jsem? Já tady nebudu vstávat kvůli 100 koruně. To neříká srdce, jo? To říká nějaká image, kterou máme prostě okolo sebe takhle vyzdobenou, protože víš, kdo já jsem? Víš, kam jsem to dotáhnul? Ví to, jo? Tak jak říká Jarda Dušek, jako prostě někam to dotáhnout, nikdo neví co a kam, jo? Ale mě, ale ať už tam jste. Tak. To, co souvisí s tím, jak se mít v životě hezky, je logicky tato otázka. Jak mít větší vliv, to slovo je vliv, na to, co se děje v mém životě. Protože to je, ovlivňovat svůj život je, myslím, že příjemná věc. Nebo nechat ho ovlivňovat něčím, co je dobrý, nebo v souladu se mnou. Tak jak mít větší vliv, se ptám. Má někdo jenom, že by mávnul, no má je takhle. Prostě. Jak mít větší vliv v životě? Ještě jedno? Svýma myšlenkama, výborně. Nápady, pojďte, já to nebudu soudit, já to jenom vyslechnu. Adam, ještě jedno, jenom proaktivní věci, výborně. Myšlenky, proaktivní věci. Někdo se hlásil? Začít se hýbat, výborně. Co ještě přispěje k tomu, že budu mít větší vliv na to, co se děje? Návyky, výborně. Dobře. Já... Výborně. Všechno, OK, pravda, to jsou vaše věci, jak o tom přemýšlíte, ať jsou požehnaný. Já vám ukážu takový tip. Co je nejdůležitější pro mě osobně v tom vlivu na to, co se děje, a já mám tady takovou jako, takový příklad s klíčema. Představte si, že jste ve velkým japonským obchoďáku, jo? Umíte japonsky všichni tady? Ty jejich... Já to znám z karate, jako vůbec neumím, umím pár jako výrazů, ale napsaný vůbec nevím, co to je. Tak, a teď si představte, že jste ve obchoďáku, kde nejsou popsaný ty záchody, jako, a vám se chce hodně na velkou. Chci, abyste si to všichni představili. No, mně se nikdy nechtělo. No, chtělo, vole. Víme, jak to dopadne někdy. Teď si představte, že jste v tom obchoďáku a už to máte na kraj, vole, na tučňáka, vole. Už tam někde brousíte prostě a teď vidíte jenom, vole, to je asi Sephora, to nechci. Tak prostě, jo, a teď představte si, Bůh vás miluje a co se nestane? Vidíte známýho, vyspocený známý. Vidím, že se ti chce srát a hodí vám klíče, svaze klíčů, vy to chytnete a tamhle mám veřejný jajzly. Čau, musím, a zmizí. A vy, jdete, ty vole, jste u těch dveří a teď sledujte. Klíče, váš na kraji a teď ty dveře jsou zavřený samozřejmě. A vy hledáte ten správný klíč. Vidíte, jak je to, jako, kolik je tam těch klíčů? A vy... Víte, co se stane, když nebudete moc najít ten klíč včas? No najednou prostě zjistíte, byl to ten hnědej. A bude to jasný. Takže, já na tom ukazuju jednoduchou věc. Kdybyste si v tu chvíli uvědomovali, který to je, tak se to mohli odevřít, že jo? To znamená, že každá situace má určitý řešení, když si ho uvědomujete. Proto je pro mě nejdůležitější ten stav vědomí, v kterým jsem. To zná stav, v kterém jsem a uvědomuji si, co je pro mě důležitý. Co je důležitý pro to, abych viděl peníze. Co je důležitý pro mý tělo. Co je důležitý pro cokoliv. To, co si uvědomujete a neuvědomujete, úplně fatálně ovlivňuje váš život. A o to já se starám. Já se snažím navyšovat svoje vědomí a snažím se ho navyšovat vlastně i těm druhým lidem. Pokud to dovolí. Takže, každý ten klíč, to je vlastně schopnost nacházet řešení a ta je závislá na našem uvědomění. Pro děti tvoje hřiště určuje tvoje možnosti. To znamená, že těm dětem ukazují, že když mají malý hřišťátko, postaví jenom malou bábovičku nebo dvě. Je to jasný? To znamená, když si málo uvědomuju, tak ten svět je velký nepřátelský místo, kde prostě není práce a musím dělat tohle a tamto. A vy jste vlastně jako... Tady jako je čtverec, no, tak vy jste prostě, tohle je váš svět. Ale to je vaše uvědomění, ten svět je větší a on závisí na tom, hele, čtyři, někdo má čtyři ty kostky. A
a někdy jich má 9. A to záleží na v jakém stavu uvědomění je. A já vždycky ukazuji ještě jeden příklad s penězma. Já jsem se zabýval jednu dobu tím, jak vydělat peníze zadarmo. Jo? Jak je dostat zadarmo. Ale abych nekrát, abych nežebral někde s psíkem na Staromáku, kelímek, jo? Takže já jsem přišel za kamarádem Davidem a říkám, hele, Davide, dal bys mi litr? A on, no, jako, a co, na co to potřebuješ? Nebo jako, ty chceš půjčit? Nechci půjčit, chci dát. Aha. A jako, proč? Nebo ty jsi v Ouskej? Nejsem v Ouskej, chtěl bych litr. Ale proč? Jako, na co bych ho chtěl? No, no, asi si koupím, nevím, něco k jídlu, nebo nějaký hadry, nevím, no, kam pojedu. Aha, no tak to tě ho nedám. Říkám, dobře, tak jsem se ptal dalších lidí a dalších a jednoho dne jsem přišel domů a rozkliknul jsem elektronické bankovnictví a tam nějaká příchozí platba, 3000, nějaká prostě nová. Koukám, Richard, kamarád, popis transakce, jen tak, smajlík. Trojka, mu volám, hele, ty jsi poslal trojku jen tak, a on, no. A říkám, jako proč? A on, já jsem chtěl vědět, co to se mnou udělá. A s tebou. A tak jsme chvíli se o tom bavili, jakože on byl jako zvědavý, hele, mě o prachy jen tak nikdo neříká. Jakože, ale dej mi trojku, jen tak, co? Tak to poslal, aby tu horu, jako aby jsme se dotkli toho, co to bude dělat, jako, co to vytvoří za realitu. No a ten měsíc jsem vybral ještě 7. 7000 od lidí. Jenom tím, že jsem se ptal a pak lidi takhle, chytráci po semináři nebo po přednáškách, mi píšou e-maily, pane Mori, třeba bych chtěl jen tak 5 kilo a číslo už. A já jsem spoustu peněz fakt už poslal, jako. A taky samozřejmě, taky říkám, no tak tohle ne. A spoustu knížek, někdo píše knížku, někdo chtěl na živnosták, někdo chtěl jen tak, prostě takhle jsou drzí, stejně jako já. A říkám, to je dobrý, zkoušejte to, co byste normálně neskusili. Dělejte to, protože ty možnosti jsou. Ale co? Vaše hlava to odsoudí. To je blbý. Jak je to blbý? O sušenku si řeknete, co? O vodu, prostě dáš mi napít. Na co to potřebuješ? Abych se napil, ty vole. A na co potřebuješ peníze? Jako, nebo, jak to tam je? My jsme na to hrozně, jako, protože ty prachy jsou hrozně emočně nabitý téma tohle jako systému. Jo. Ale já říkám, prostě se jako uvolněte. Kdo první vstane, tak... Nebo kdo si v klidu dojde? Super. A ten život to nedělá furt stejně, protože pak by to bylo jednoduché. No, celá aula by rychle vstávala, protože by to bylo bezpečný, jasný, no. No, ale stejně jsou lidi, kteří by to nikdy neměli, protože, a to si můžeme zkusit v tomhletom cvičení, který je moc zábavný, zkuste se skoncentrovat jako na tady a teď. Máte 5 vteřin na to, aby se si přesedli. 1, 2, 3, 4, 5. Super, super, dobře, hodně lidí stihlo. V klidu se vraťte zpátky, pokud tam máte drahý kabelky s krokodýlama, tak ať nejste nervózní. Tohle je takový jednoduchý cvičení, na kterým se pozná spoustu věcí. Jsou lidi, kteří si fakt přesednou do 2 vteřin, jo? A pak jsou lidi, co v 10. vteřině ještě... A když se to jede znovu a tak, tak fakt ty příběhy jsou velké. Já vyprávím, jsem viděl fakt paní, ta seděla do 2 vteřin, ale na jiný paní, která se ani nezvedla. Seděla na ní a ona, prosím vás, jako... A ona, rozkazněl jasně. Tak ty jsi dobrá kočička. A tyhle lidi žijou mezi náma. A já neříkám, buďte jako oni, ale možná se někdy inspirovat, že nějaký kousek dravosti nebo nechat se furt zasedávat, že jsou prostě ty možnosti. Ale když si je neuvědomujete, tak budete furt následovat jenom to známý, to svoje. Proto říkám, experimentujte trošku s těma věcma. Ptejte se. Tak. Být více uvědomělý má i své další výhody. Neuděláte spoustu debilit.
spoustu chyb, spoustu bolesti ušetříte, protože prostě si to uvědomíte, kam by to vedlo. A já bych pustil takový jenom krátký video, jestli je to možný tady jako zhasnout, že to bude dobře vidět tady. Můžete zhasnout, prosím, to světlo, že pustím video? Prosím? Jo, já jsem nevěděl, jestli je to člověk na pravém místě. A tady? My tady cestujeme do cílovky. Chápete to, jo? A jsou lidi, kteří... No nic, no tak to prostě bude takhle. Tak jo. Takže vaše uvědomění, jo? Tak, děkuju moc za to světlo. Takže kdyby to udělal předtím, než jde čistit to auto, že by pípnul, který je jeho, kdyby si to uvědomil, tak se nemusí stát tohle. A takových věcí je vlastně hrozně moc. Vlastně spoustu chyb nebo nějakých věcí je nějaký učební materiál tady toho světa, téhle božské existence, vaší duše. A má to nějaký význam, ale spoustu těch věcí je možná někdy jako zbytečných. Takže buďte víc ducha přítomný. Tato společnost, jsem si všiml, hodně vydělává na tom, kdo je ta společnost, nebo lidi, na nevědomosti těch druhých. Různýma způsobama, různýma trikama to udělají. Od, nevím, různých... Nechci jmenovat, nebudu asi jmenovat radši, aby se to nikoho nedotklo. Prostě jsou různé organizace, které mají obrovský jako úrokový sazby nebo vám nabídnou nějakou pojistku, něco a vy prostě si koupíte nějaký balíček něčeho a fakt šílený. Já mám výbornou záruku prodlouženou 5letou na auto, skvělý, úplně nejlepší, jo. Akorát si mi něco na tom jako podělal. Nic, tohle není v záruce. Tohle taky ne. Tohle, nic není v záruce, ale máte 5letou záruku. A já bych mohl být nasraný na ně, ale já, když převezmu tu zodpovědnost, tak já jsem si nepřečet pořádně tu smlouvu. To je moje nevědomost. Nevědomost je vlastně, lidi tomu říkají jako hloupost, ale to skoro někdy to má k sobě blízko. Takže jak ze sebou nechat věbat? No jednoduše prostě. Buďte nevědomí ovce, buďme nevědomí ovce téhle společnosti, je to jednoduchý. Čím víc toho nevědomí, tak tím víc se na nás lidi můžou pást. Čím víc budete probuzený a uvědomovat si, tak s váma ten systém nezatočí. Prostě to nepůjde, protože vy budete dávat otázky, vy na to nekejvnete, vy se nenecháte zmanipulovat, vy ucítíte, že něco jinak. A tohle bych, to bych vám moc přál, kdyby se s náma mohlo dít s touhle společností, že nebudeme takhle manipulovatelní. Tak, a být přítomný bude další jako video, kde vám ukážu, proč je moc důležitý být ducha přítomný. Byl udělaný sociální experiment, bylo jich hodně. A tady uvidíte, co dělá to, když lidi nejsou ducha přítomný, prostě. Jestli je možný malinko zvuk, když tak. Malinko, když by to bylo potichu. Asi to bude dobrý, uvidíme. Když bude to... Před restaurací se schází předem domluvená skupina lidí a vytvoří frontu, která nemá smysl ani cíl. Později přicházejí lidé, které jsme pozvali dovnitř budovy na schůzku. Na logickou otázku, proč tady čekáte, dostávají rafinovanou odpověď, nevím. Jak na tuto situaci budou reagovat? Někteří se vydají na průzkum a zjišťují, jestli budova nemá další vchod. Jiní frontu ignorují a vstupují. Nebo se vedle ní postaví. A čekají, a čekají, a čekají. Většina lidí se však vzorně zařadí.
když se fronta náhle rozpustí, dochází jim, že v ní stáli zbytečně. A až poté vejdou do dveří. Některým absurdita fronty dojde ve chvíli, když kolem nich někdo projde. Jsou i tací, kteří prostě věří skupině a bezhlavě ji následují. A pak se znova zařadí. Jak byste v podobné situaci reagovali vy? Tak, no. Ono je to jako sranda, to je pravda. Ale pak jsou situace, kde se my takhle jako chováme, protože jsme naučení, protože nechceme vystupovat z toho davu. Protože máma s tátou říkali, seď rovně, tohle hlavně nevyčuhuj, prostě různé tyhle věci. A ty jsou s náma furt. A já se ptám třeba někdy lidí, hele, už se zeptal šéfa, jestli ti nepřidaj. Ne, tyve, to. A proč ne? A on mi řekne příběh jeho mysli, co by se stalo, kdyby se zeptal. A nebo jsem nějaký finanční poradce, měli seminář. A oni říkali, nemáme teď kontakty nějaký. Pojď mi telefon. A oni, já jsem také projížděl ty. A ty to jsou. No, tak těmhle lidem, jako teta Indra, co, kdo to je? No teď je Indře vůbec, něco nabídnou, vůbec. A jaká musí volal? Ne, protože já si myslím, nechci myslet, chci vědět prostě. Volal jsi, zkusil jsi to, takže nevíš. Takže domnívačka. Takže některé věci je dobrý udělat a mít tu zkušenost a pak budete vědět, jak to funguje a jak ne. Nebo vám lidi budou dávat tipy různě, jako. Některé věci, když vám nebudou sedět, radši ověřte prostě. Protože jinak uvízneme v typech a budeme, no do Řecka nejezdit, ty vole, tam jsou, vole, olivy a špinavý psy, to je všechno, vole. Aha, takže někdo měl nějakou zkušenost, my jsme ji převzali a už víme, jak je v Řecku, prostě fajn. Jasně, když byl někdo ubytovaný u letiště, protože last minute stál 1200 a byl tam stoka, no tak vám asi nebude dávat jako reference, prostě. Tak, a protože ten čas je obecně teda nějaký limitující, nebo máme ho míň, tak můžete mít cokoliv. Téměř, myslím si, můžete mít cokoliv, ale ne všechno. Můžete se podívat možná na kteroukoliv zemi na téhle planetě. Můžete jet do Peru, můžete jet do Tajska, můžete jet do Libanonu, můžete jet na Slovensko, do Polska, do Norska, můžete kam chcete. Ale asi nezvládnete celou planetu v oběd. Všude, každou zemi. A když se lidi mají rádi, tak taky přemýšlejí o tom, co jim sedí. A když pak víte, co vám sedí, tak to není, mě by sedělo navštívit každou zemi na světě. Já myslím, že ne. Když fakt cítíte víc, tak si vyberete to, co vám opravdu jako lahodí a proto se rozhodnete a to následujete. To znamená, že ten čas a ta sebeláska hrajou jako nějaký part dohromady. Takže volba, která je právě závislá na té sebelásce. To jsou dveře do pekla a do ráje. A mám tam napsáno knedlíky a guláš, protože jsem taky byl ve svý slovenský oblíbený spořitelně a tam byly ženský, který mi říkali, že se teďka rozhodli, jako pro tu, jako, že nebudou tučné a že se prostě šalátík a takto, hej. A já říkám, super, tak bezva. Jenže ukázaná platí, takže v oběd a číšník, frér jim začal rozdávat na ty lístečky guláš s knedlíkama. A oni, tak to, že, a tak jednou. A říkám, jaký jednou vůbec? Říkal šalátík, zruš to, dej si cezar salát nebo něco, kapréze. A to jsou ty malé věci, z kterých my ustupujeme každý den. Furt jako někde, no tady povolím, tady nechceš hubnout, tak dělej. Tak běhej a nežer v cukrárně prostě. Víte co, z toho se tady ulevíte, tady a z té koule prostě. A to se skládá z těch malých věcí. A my sami sebe podvádíme. Jo, kámošovi nejlepším to držíme slovo, to všechno, to je pintli. A sami sebe, a to je dobrý. Jsi říká, že zítra budeš běhat? Sám sobě. On se nechce. Jako prostě, co to je za přístup? Takže někdy i lidi trochu narovnávám, protože jsem asi deformovaný s tím, jak jsem trenér, tak jako ta disciplína je v tom důležitá. Takže sluníčkaření a jako meditace, relaxace, yoga, nádherný, ale taky disciplína, jo? Chápeme, Německo. Jo, dobrý. To nevystřihni pak. Jedeme dál. Když máme tu volbu a máme se rádi, a lidi říkají, jak se mají rádi, tak je tady taková statistika, že 85% lidí včera není spokojeno se svojí prací. Říkám, jak to jako prostě? To ti to někdo přidělil, nebo jako, kde se to? Já jsem si to jako vybral. Ty jsi vybral něco, co se ti nelíbí? Chápete to?
A ty ženský co? Pip, pip, pip. 850. Ty si to vybrali a oni jsou někdy naštvaný a stěžují se a to. Jo, můžem tu být pod mě. Ještě to světlo klidně, nebo to je jedno. Je na mě vidět? Je mě vidět? Není mě vidět. Je mě, jo? Dobře. Tak jo. Tak prostě, jestli je s tím ta žena OK, tak fajn. Jako ta práce je důležitá a my bychom bez nich prostě, aha, kdo by, no, tak prostě komu se chce. No, a jestli nějaká borka, která to má ráda, bezva, dobrý. Ale takový to, já něco dělat musím prostě. A proč neděláš něco, co tě baví? No a proto jsme udělali takový seznam, takový věcí jsem vám vypsal. Buď nevědí, co chtějí za práci, nebo pracují jen kvůli penězům, mají strach dělat změny a jít za svým, anebo se nevěří prostě si a podceňují se. Protože vůbec nejsou naučený, jak objevovat svůj potenciál jako sebe. Tak prostě berete to, co je. No. A proč myslíte, že v Mekáči je to za 50 Kč na hodinu? Protože to může dělat každý. Takže to je nahraditelný a jednoduchý. Kde je nějaká výjimečnost? Vy všichni jste tady výjimeční. Z každého z vás bych vymačkal nějaký potenciál, talent, dar. Každý to má. Každý je v něčem geniální. Vím to prostě. Je to tak. O, já v ničem nejsem, ale... Ne, ty to nevíš, stojíš si prostě v kostičce, ale si. Jenom jsi to nezačal objevovat. To znamená, nevěřte všemu, co vaše mysl jako říká. Protože spoustu věcí jsou naučené věci. A to je kumšt. Jak jako vlastně někdy zpochybňovat svoje vlastní myšlenky. Můj táta má skvělý tvrzení, jo? V centru Prahy, Pavle, nezaparkuješ. A já říkám, vždycky zaparkuju v centru Prahy. A když někdy jdem spolu, tak on mi ukazuje ty plný místa. A říká, vidíš? Vidíš? Modrá. Hele, bota, blbci. Hele. A zrovna jedou, vole, fízlové. Vidíš to? A říkám, to je přesně ono. Když si něco myslíte, tak vaše mysl ještě udělá jednu famózní věc. Ona vám bude vyhledávat důkazy pro vaše přesvědčení. Samozřejmě, že budete zaměření na to, kde je to auto, abyste nebyli za blbce. Vy chcete potvrdit svý pravdy. Takhle velký a mocný to ego může být. Ale kde vaše jako radost a spokojenost? Ne, pro nás je důležitější pravda někdy. V centru Prahy nikdy. Vždycky. Já mu zase ukazuju ty volné místa. Já jsem zaměřený na to, kde jsou ty volné místa. Takže dva jiný, mezi těmihle ušima existují úplně dva jiný vesmíry prostě. Mě třeba lidi říkají, znáte teď děcko, já bych chtěl být hasič, popelář, já bych chtěl být kosmonaut, dobrý, pak jim je to. Jsou starší a jdou do těch kanclů třeba a nechtějí. A říkám, si říkal třeba, no já bych chtěl být letec, no, jako kosmonaut, ale tady by mě asi nevzali. A co jsi pro to udělal? A tak já si myslím, že ty ve školích lidí, to si, už jsi viděl ty přijímací, ty zkoušky, jaký jsou konkrétně? Ne. Už byl na centrifuze se poblejt, jestli to zvládneš nebo ne. Chápete to, když si vlezete na řetízkáč a bude vás to točit za 5 minut a vy pozvracíte celý, vole, Hansa byl tam, tak bude, asi tohle nebude pro vás práce, jako. Protože když vám dají fakt nějaký Gčka tam do strany, tak budete z toho hořký. Tak říkám, udělejte pro to něco, jako prostě. Jděte si o tom něco zjistit, ale co je pohodlnější říkat, proč to jako nejde. Takže lidi jsou vlastně zaměřený, ale aniž by to věděli, si to uvědomili, na to, jako proč to nejde. Seznam výmluv, důvody. A já říkám, zaměřte se na to, jak se tomu přiblížit. Třeba pak zjistíte, že to je fakt jako nějaká nekonečná hoňka, úplně šílený to je. Ale zjistit to. Já myslím, že to ne. S tou sebeláskou a s tou volbou. Představte si, z Denda Polreich by pro vás ukuchtil to nejlepší menu, aby byste si mohli vybrat, jo, zdarma. Vybrali byste si něco z té nabídky, co nemáte rádi? Já to dám, já to s ním. Přicházíte do restaurace se záměrem, že si dáte to, co vám nechutná, když už se urvete a máte čas. Hele, já nejím maso, takže dneska steak, ať se pobleju. Jak to, že, takže 85% lidí v restauraci si dá něco, co nechce? Ne. 90% lidí si vybere to, co mají rádi a co chce. Jak to, že to v hospodě jde a s prací ne? Není to divný? A teď, no já ti řeknu, já mám důvod, já ti to vysvětlím. Já to beru všechno. Já nikoho nepřesvědču, jenom nabízím, že to tak být nemusí, ale bude vás to něco stát. Není to zadarmiko. Hele, štěstí, láska a radost prostě není pro každýho.
Teď ti ezoterici, teď úplně mě, úplně... Tak to si neměl. To si neměl. Myslím, že ochu tvoje karma. Ale já na ty věci opravdu věřím a považuji se za spirituální bytost a objevitele a chci dělat tyhle ty práce na sobě jako dál, ale myslím si, že v tom patře, kde jsem to řekl, že to není pro každýho, tak my prostě se od toho můžeme vzdalovat anebo přibližovat. Podle toho, jaký kroky děláme, jak o tom přemýšlíme. Je to vlastně jako jednoduchý. Máme volbu, která je závislá na vašem uvědomění. Čím menší uvědomění, tím míň volby. A uvědomění dělá ještě jednu věc. Když máte fakt jako uvědomění nějak něco upracováno, tak vy si můžete rozhodnout a rozmyslet, jakou reakci vypustíte ven. Takže já když tady někoho kopnu v první řadě, třeba nějakou holku, tak ona si potom může jako rozmyslet, co udělá. No já kopnu a mrt, trefí mě taky. To je taková jako základní reakce. A nebo se zamyslí třeba, proč se jí to stalo jako. Chápete to? Protože všechno má nějaký důvod třeba. Ne, to je náhoda. Ne, není. Kop jsem jenom jednoho člověka. Když se nad tím jako zamyslíte, nad tím vědomím a nad tou reakcí, tak mezi tím, co se stane a vaší reakcí, leží ta svobodná volba, co uděláte. Takže ty dvě ženský, co se nemá, ty sousedky, Mario, jsi tlustá, ty jsi tlustá. Super, dvě uvědomělý ženy, které se takhle pustili do sofistikovaného rozhovoru. Co kdyby to probíhalo tak, že prostě ta jedna je nevědomá, jsi tlustá, a ta druhá. Jsem opravdu tlustá? Ona. Ano, jsem, děkuji. Co bys mi doporučila? Vidím, že ti jde o mé zdraví. Že mě chceš upozornit na můj prostor pro zlepšení, že? Tohle to máte k dispozici, pokud si to uvědomujete. Já mám k dispozici spoustu věcí. Já se můžu rozlobit, můžu začít běhat, můžu zavtipkovat, můžu to nechat spadnout opravdu do toho, že mě to třeba zraní, takže si pobrečím, protože hol to tak je. Ale na to musíte mít jako kapacitu. Ale když ty lidi mají zúžený vědomí a vlastně si uvědomují jenom a jedou jenom v těch automatických povrchních reakcích, tak tak bude vypadat náš život. Jsou lidi, kteří přijdou na dovolenou a na ty dovolený sedějí u katalogů na další rok. Protože se jim líbí se vybírat už jako tady jako to. Pak to mají celý natočený a nafocený. Pak se dívají doma na video ze svý dovolený, u kterých vůbec nebyli svým prožíváním. Tak. V tomhle top menu si vrátím se k tomu. Si teda vyberete, co máte rádi. Ale teď jsem byl v Allianz. Nějaký Remax to byl a tohle. A tam byly nějaký prostě fakt jako super ty. Nějaký makléři vyhráli nějaký 3% a prostě nějaký výkvět tohle. A samozřejmě tam byli nějaký lidi, kteří hodili fór, jakože. Že rohlík by jim stačil. Jako vtip. Ale to není, pro některé lidi to není vtip. Někdo to udělá jenom proto. Znáte to? Opačovice. Někdo, ne, můžeš si vybrat to nejlepší. Nechci! Si někdy říkám, jako k čemu, jako komu tím prospějete? Jo? Jako ta otázka je. Když vlastně budete jako dělat na truc. Takže něco jste chtěli, ono to nešlo, a pak ten člověk nese, hele, teď už to nechci. Předtím jsem to chtěl. Znáte někdy tyhle ty lidi, tyhle schémata, tak si taky uvědomte, proč to je. Tak, vzpomeňte se, až budete v restauraci, jestli si dáte rohlík, anebo jestli si dáte nějaký dobrý vaše papání. Teď si pustíme jedno takové jako video, abyste, když tak možná malinko zvuk, ale je to jedno, abyste viděli, jak to chodí třeba v nějakých firmách, třeba v nějakých. Vzpomínám si na časy, kdy jsem v tom jel. V 7 jsem snídal a v 8 večeřel. Do horku jsem musel chodit vždycky v kravatě. A všechny víkendy s rodinkou pěkně na chatě.
každou zimu hory a v letě moře lásky. Otlačený zápěstí od all inclusive pásky. Vzpomínám, jak jsme furt team buildingovali. Všichni se stěli a pak se pomlouvali. V kanceláři se mnou seděli jen slepice. Z toho věčného kokání mi třištěla palice. Šéf byl cholerik a ego alfa samec. Šlo mu jenom o to, že si domů nosil ranec. Chlapi furt řešili manželky, leasingy, motorky, milenky, firemní stravenky, v kantýně obědy, ty byly fakt top. Došlo to tak daleko, až jsem řekl stup. Nejspíš za to mohl ten cíní sraz, kde mi došlo, jak rychle utíká čas. Z kluku byly fakt tři a z holek matky, měli trochu větší pupky a trochu větší zadky. Dali jsme se do řeči a hned mi bylo jasný, že dělaj, co je baví, jsou doopravdy šťastný. Co bylo dál, to si nevzpomenu, ale vím, že přišel čas na změnu. Vzpomínám si na to, jaký to byl hell, na tu dálku, co jsem furt dojížděl. Všechny nápady, který jsem měl, mi ukradli dřív, než jsem je napsat chtěl. Svý děti jsem prakticky neviděl, co žere jejich pes, to jsem nevěděl. Co jsem od života chtěl, to zapomněl a už jsem jenom tak seděl u kompu a čuměl. Nejspíš za to mohl ten... Tak dále. Tak to je možnost. Tak se dá žít k dispozici. A můžete mít proto důvody, anebo se vám to může líbit. Jde o to, aby to, co děláte, bylo v souladu s vaší duší, s vaším srdcem, s čímkoliv chcete. Abyste se měli hezky. To je smyslem toho tady. A plus nějaký poznáníčko, ono to jde trochu ruku v ruce. Tak, já jsem jednu dobu, když jsem si splnil svůj sen s jedním autem, tak jsem chtěl další, a jako, že chci Ferrari. Jo, chtěl jsem jako Ferrari. A začal jsem o tom nějak přemýšlet, začal jsem to vyprávět lidem, abych měl takovou tu jako veřejnou, jako ten veřejný závazek, nějaký bič na sebe, v klubu jsem to vyhlašoval. Ferrari, už jsem si to zjišťoval, jak to stojí, vojetý, nový, splátky, strašný prostě. A pak jsem si uvědomil jednu věc, a to je, co je moje motivace. No, hele, je to jednoduchý. Chtěl jsem ho na to, abych se mohl předvádět, dělat dojem, machrovat na druhý, povyšovat se a ještě něco. Není to pěkná pravda o Pavlíkovi, ale je to tak. Díky tomu, že jsem schopný si některé věci uvědomit, tak jsem taky jako, mám nějakou míru pravdivosti. Takže jo, Ferrari, já jsem si to nejdřív měl jako odůvodnit, ale vlastně jsem pak zjistil, že si trochu lžu do kapsy a že tamto auto byl splněný sen toho malého kluka, ale tohle by byla jen masírka. Masírka, ale jako nějaký možná mý nedostatečnosti, něčeho, co si chci kompenzovat, něco... A to je to důležité vidět, abyste si v těch životech všimli a zkoumali svoji skutečnou motivaci. Protože ten čas je zase omezený. To znamená, že když by jsem se vydal za makáním na Ferrari nebo prostě to, no tak možná v tu dobu nebudu moc dávat třeba do svého baráku nebo do své chalupy. Nebo, rozumíte, že když něčemu věnujete čas, tak tomu věnujete energii. A nemůžete mít třeba 30 projektů najednou, nebo jak pak vypadají. Nebo třeba někdo teda, jo, protože někdo říká, já jich mám 30. Tak prostě ten princip je, že kam směřujete pozornost, tam dáváte energii a tam běží váš čas. Chtěl bych vás poprosit o jedno takové cvičení. Vytáhněte si mobily, něco vám ukážu. Vyndejte si mobily a nastavte si stopky. Stopky. Aplikace stopky. A když nemáte, tak se koukněte k někomu přes rameno. Máte to? Stopky. A řeknu teď, tak je puste, jo? Připravte se, máte to připravený? Přibližně máme, tak jo. A řeknu, do té doby ne. A dívejte se na ně úplně poctivě 10 vteřin a pak to vypněte. Teď, puste to, dívejte se na ty stopky. Stačí. To jsou vteřiny, o kterých jsme se přiblížili do cílovky. Ty jsme projebali takhle blbě. Čuměním do mobilu, místo toho, aby jsme si něco řekli hezkýho. Každou tu vteřinu my se přiblížíme k té cílovce. Chápete to? No my každou vteřinu svého života vlastně jako umíráme. A to je příjemná zpráva, že jo? Příjemná, pokud ti dobře uchopíte. Pro koho chcete umírat? Pro co? Čemu chcete dávat ten drahocenný čas, ten poklad, svoji přítomnost?
Jo, 12 hodin v nějakých jako pracech, které vám nedávají smysl, je to úplně mimo? Nebo s lidma, který jsou úplně mimo jako krevní skupina, ale je blbý, jakože no, oni jsou zvyky, oni budou na mě naštvaný. Ať jsou naštvaný. Ale vy v tu chvíli máte, vy jste udělali něco pro svoji sebelásku a sebeúctu. Když se vám někde nelíbí, tak se to snažte jako eliminovat, co to jde. Já chápu, že jsou situace, které jsou náročné, že tady jako zmizet ze všeho, co je nepěkný. Ono nepěkný věci nás je hodně naučej. Ale chápete to, aby toho bylo jako míň. Takže si jenom uvědomte, že tyhle ty vteřiny cestujete někam a jak jako je využijete prostě. Protože tady nebudeme na furt. Tak to je to poselství těch vteřin. Tady nějaký mistr světa v dělání sushi. Já nevím jméno, on to mám, Petr Ludvík mě zaujal na jedný přednášce, jsem si pouštěl. Tak tam měl nějakého mistra světa v sushi, bylo asi 90 prostě tomu chlapíkovi. A on dělá nejlepší sushi na světě, když je mistr světa, nebo nějaká komise to vyhodnotila. On má u metra pro 10 lidí nějaký bife, mistr světa, chápete to? Nejlepší sushi na světě, on má pro 10 lidí nějakou malou kantýnečku. A proč pro Boha? No já si s nima jako rád povídám s těma lidma. Mně se to takhle líbí. Aha. Ano a jak to, že jsi v tom takhle dobrý? Víš, já už se 40 let každý den jako snažím to udělat jako líp. A úplně mu prý zářili v oči, jo. Chápe, dědek starý, si říkáte, a on úplně se rozsvítil. Sušně, on úplně, jo. Rozumíte, já bych si to dal, nevím, bych to dělal týden, už ty vole, nemohl by to někdo vzít dneska. A já vám chci popřát, abyste našli svoje sushi. Abyste hledali svoje sushi, kde můžete dělat těch 10 hodin. Že to budete dělat po svým. Ten čas pak je jiný. To není jako, že ty vole, ještě musím být 3 hodiny tady. Ty už jenom 3 hodiny. Já myslím, že jsou aktivity a věci, které byste si přáli, aby jako trvaly trošku díl. Nějaký dobrý setkání, nějaký mejdany, nevím, prostě cokoliv. A tohle je poselství, který bych vám přál taky, abyste si odnesli. Abyste věděli, že nějaká taková věc tady pro vás jako je. A když něco máte rádi, tak většinou v tom můžete být dobrý. A když v tom budete dobrý, tak si možná můžete i nějaký, jako, vydělat nějakou odměnu třeba. Jakože to mít propojený. Lidi nedělají to, co je baví a myslí si, že v tom budou dobrý. To je zvláštní, jako. Přitom většinou tam, kde máme nejvíc toho potenciálu, je právě, když vás to jako baví. Když někdo chodí rád do fitka, tak ty činky zvedá úplně jinak, než když tam dřídá. No měl bych. To je úplně jiná energie. Tak, ale mám tady takový varováníčko, jo. Když se rozhodnete se mít hezky, tak víc najednou uvidíte, kde se tak nemáte. Chápete to? Když najednou si budete na to dávat pozor, hele, sedí mi tohle, jo, chci tady jít na tuhle přednášku, chci tam, tak najednou víc uvidíte ty černý Petry v tom vašem životě, jako co vlastně jako není úplně jako OK. Tak, já bych s váma zkusil takový jednoduchý jako cvičení teďka. Level 1, jo? S kýmkoliv cizím si jen takhle plácněte. Jen tak, pijem, najděte a plácněte. Jo. Tak. S kýmkoliv jiným cizím si... Ale ještě počkej, vyslechněte zadání. S kýmkoliv jiným cizím si podejte ruku, ale chtěl bych, aby to vypadalo tak, že když si podáte ruku, že zmrznete na 3 vteřiny a budete se dívat v oči. Takže raz, 2, 3. Konec. Děkuju. To je celý. Žádný kecání. Já jsem Marie. Ne. Připravte se teď. 3 vteřiny, dívačka, stop. Tak. Level 3. Udělejte cokoliv, co nikoho nebolí, neohrožuje, nikoho neomezujete, nějakou svobodu. Můžete vstát, můžete houknout, můžete se s někým domluvit, můžete se obejmout, můžete si zatončit v uličce, nevím. Udělejte něco, jenom prosím vás, zkuste to. Vím, že to je náročný pro naše ego a pro naše strachy. Jak budem vypadat, ty vole? Hlavně ne tančit, hlavně jde zapínat hudbu.
Jsme tady už tančili, že, Honzo? Tady jsem spoustu lidí tančilo. A spoustu lidí si potom něco o tom myslelo. A to je hrozně důležitý si uvědomit, že ty druhý si o vás budou něco myslet. A proto spoustu věcí neuděláme, protože oni by si mysleli, že nejsme dobří tanečníci. Představte si to. No možná tady moc lidí nevystudovalo konzervatoř a přesto se můžete zavlnit. No to je jedno, takže level 3. Udělejte cokoliv, malýho, velkýho, co ale do nikoho nejde, že jste nějak hrubý, ale něco udělejte. Jen tak, teď. No nekoukejte, jen tak. No, jen tak něco. Dobrá práce. Děkuju. Super, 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 super. Bezvadný. Bezvadný. Tak jo? To si můžeme pak říct. Dobře, super. Ano. Tímhle to ukončíme, prosím. Výborně. Selfiečko. Super, super, super. Takže představte si život v krabici a najednou my jsme jako udělali něco jen tak, my jsme z toho vylezli. A koukejte, co energie, co nápadu, co jedinečnosti se spojilo a co to udělalo. Tohle je život. A nebo můžeme sedět a... No tak to byly hodně trapné věci. Ty žiješ hodně naplno. Ano. Rozhodně ze sebe nebudu dělat vola. A najednou chárom. Jedu si pro tebe. Pro něj? Pro mě? No tak já se snad ne, nic si neber. Jeden tak. To znamená, abyste věděli, že si to můžete jako víc užít, když když trochu jako povolíme. Pak je level 8. Ten dělat nebudem, já vám ho jenom řeknu, to můžeme vyzkoušet jinde. Ten spočívá v tom, že jsou dělají dvojice a ten jeden dělá ze sebe totálního idiota 10 vteřin. Úplně dementa, prostě úplně šílenýho, jak nejvíc to jde. A ten jeden se na to jenom dívá. Věřte mi, že je hůř tomu, kdo se jen dívá. Jo? Tak, to je taky dobrá výzva pro naše ego, jestli umíme všechno zahodit a být zase jako zmateřský prostě. Takže blížíme se do nějakého příjemného finále a já tady pokládám takovou otázku. Na čem vlastně jako závisí ty nové možnosti a to všechno? A můžeme zase říct na tom uvědomění, ale vlastně záleží to na těch každodenních jako věcech, na těch každodenních postojích. A záleží to na tom, jestli se budete mít možná o trochu víc radši. Čili když se budete mít radši, tak budete chtít třeba i nějak víc jako objevovat tenhle ten svět. Klidně nejdřív nějak bezpečně, než prostě se urvete někam skočit. Ale bude to něco dělat. To znamená, teďka si zkusíme ještě takový jako poslední cvičení a já bych chtěl, kdybyste se všichni postavili, jenom tak na těch místech, tak jako postavili, výborně, tak, to je holky vždycky účesy, tohle narovna. Tak, no a teď si zase sedněte, to je všechno, sedněte si, to je to cvičení, sedněte si, dobrý. To je to cvičení, sedněte si. Já vysvětlím. Čili jsi ty vole, jsi až prdel, jsem nějaká cvičená opice, že mě budeš tady vole postavovat a to. To jsme to udělali jenom jednou, jo, to jsou korporátní světy, tam se to udělá dvakrát a lidi prostě už jako, no tak to je šílený. Jako nezlobte se na mě, ale tohle jsem dlouho nezažila. A já říkám, co se děje? No jako takhle, jako že nás tady vyprudíte, že se postavíme, sedneme, postavíme, sedneme. Co to měl jako za význam? Já říkám, nic. Jak nic, pro boha? To je to, co mě na tom štve. Říkám, no prostě bylo to jen tak, no. Jen tak. Bez smyslu, bez vize, bez cíle, bez výsledku. Jen tak. Kontrolujte někdy tuto oblast jen tak. Protože v tom biznisu má všechno smysl, rozumíte? To musí mít tohle, tam, ty vole, market. Zbyteční kroky, ne, neděláme. Ale ta hravost toho života je někdy jako jen tak. Jen tak si říct o peníze. Jen tak jít na procházku, kde jsem nebyl. Jen tak si dát jídlo, po který mám alergii prostě. A pak, taky si tak otekla. Já se asi dusím. Ale Pavel říkal, experimentuj.
tak je to o tom, abyste i znali nějakou míru. Ale dejte si jídlo z jídeláku, který neznáte. Jen tak prostě, no. Maximálně vám nebude chutnat, se tomu zasmějete. Ale ten život vás někam zavede, než když pojedeme furt ty rigidní věci, tak jak jsme jako naučení. Takže to je to důležitý. Takže experimentujte. A proto mám lidem říkám, buďte kreativní prostě. A no, co to zná, jsem jako umělec? Ne. Jednoduchý cvičení, hrozně oblíben. Zkuste si doma týden zhasínat jinou částí těla, než jste zvyklí. Vysvětlím, jakože se nesmí opakovat. Takže zasnete klasický prstem, pak druhým to, palec, zápis, loket, hlava, karatistí kopačka, že jo, prostě, ale pozor. A chápete, ono, druhý den vám fakt dojdou jako, pak ty pes, vole, zasnete psem, vole, prostě, jo. Pak, chápete, prostě vás budou, ten den sousedé hrajeme tu debilní hru ze semináře, mohl byste nám zasnout, vole. Pak se svíčkama pobít a Pavle, vole. To znamená, ta kreativita je o tom, že si zakážete obvyklé možnosti. Když si zakážete obvyklé možnosti, tak ten život vás zavede někam, kde jste nebyli. To je bezvadný. To by bylo bezvadný, byste si to pamatovali. Ne? A potom stejný. Hele, volá máma. Ticho, volá máma. Jo. Jo, já jsem byl na takým debilním semináři. No, nestal. No, už jedu domů. Jo, jo, jedu už. Jsi si vzpomněl teďka, že mi někdo říkal, nebudu jmenovat, nebo budu. Ne, představte si, že vám je třeba 30, 35, jo, máte partnera, partnerku a jeho rodiče nestrpí, když si koupí něco drahého. Ale ona na to má, nebo on na to má. A on si chce udělat radost něčím. Nevím, drahý mobil, drahý boty. Prostě se mu to líbí, má to rád. Ale před tou rodinou to schovává. Převlíkne se, ty vole, v autě do nějakých starých tesilek. Mobil, starou Nokia. To práze. To je někde o té sebeúctě a té sebelásce. Že to je někdy třeba nepohodlný, ale postavte se těmhle lidem a říct, hele, mami, tati, já si to kupuju, protože na to mám. Líbí se mi to, takže díky. Je mi 35, ne 5. A jsou to mý peníze, mý poctivě vydělaný. A to jsou ty věci, kde to můžete lidi trénovat fakt každý den. Každý den život může přijít a hej, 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 jsem tady s takovým malým dárečkem, s malou lekcičkou. Kdo první stane? Super, dobře. Tak to bylo dobrý, to bylo dobrý. Už mám jen pade, ale furt dobrý za vteřinu, ne? Já jsem chtěl aspoň něco. To je super, tak se to povedlo. Tak. Takže to nikdy nevzdávejte. Nevzdejte to nikdy ty věci, dokud vám to dává smysl. Já chápu, že někdy... Dobrý, koukat po těch druhých, ale někdy se zapojte. Udělejte něco, co byste prostě nedělali. Jestli jste zvyklí víc sedět, tak najednou jděte do těch srandiček jako prostě víc. Tak, já se kouknu na čas... A ten je neúprostnej 3 minuty. Tak, to akorát vyjde. Čemu dáváte v životě pozornost, tak tam tvoříte, tam jste. Čeho si všímáte, tak to zaplňuje váš život. Takže na co jste zaměřený se pozná tak, že když jdete něco fotit, tak s čím se vrátíte, tak to je tam, kde směřujete pozornost. Jestli jako můj táta tam, kde jsou plný auta, nezaparkujete, nebo tam, kde je hojnost, ty peníze jsou všude. Ta hojnost všude, ta láska je skoro všude, jenom je důležitý se na to jako zaměřit. Když by se vám teďka řekl, najděte někoho v místnosti jenom jako očima, kdo je blond. Udějte to, jenom ho najděte. Co nejrychlejc. Super. Najděte někoho, kdo je tmavovlasej. Jednoduchý. To směřování pozornosti, no a někdo sem prostě přijde, moje mamka by sem přišla a její směřování pozornosti, že jo? Pěkný. Pěkně to tady vedou, to je učej hezké věci. Její směřování pozornosti by bylo třeba o tom, jak je to tady uklízené, jak jsou dotaženy některé jako věci. Jak je to tady prostě hezký, no. Můj táta by přišel, kde je tady nějaký bufet s klobáskou, co? Nezajímá. A kde máte pozornost, tak tam žijete, tam se odehrává váš život. Takže když si uvědomíte, k čemu dáváte pozornost, tak to můžete změnit. Nemůžete, přátelé, změnit nic, co si neuvědomujete. Tak, jedno kouzelné video, protože děti mě inspirovaly, tak jim tady
Zdáme hold, jak jsou kreativní, takže jste připraveni na krátké video, jak umějí děti taky jako nás poučit. Good afternoon, madam. Yeah, I'm sorry, officer. Can I see your papers, please? Hello. Mummy in a bit of a hurry, was she? Step out of the car, madam! Step out of the vehicle now! OK. Jo. Prostě se rozpomeňte na tu dětskou část, která je hrozně fajn v nás, ta dobrodružná, ten rošťák, co si to tady chce všechno takhle jako udělat podle sebe. A to je něco, co bylo smyslem dneška, aby jsme se zasmáli, něco dozvěděli, aby se bavili, uvolnili, abyste načerpali něco novýho, inspirativního. A protože se mám rád, tak bych vás chtěl pozvat do důvěry v život a na moji přednášku, která je 13. října, je na téma opravdový život a je od 19 do 21 hodin v hotelu Globus v Praze, myslím to Praha 4. Tady si můžete pak podívat na nějaké moje kontakty, protože já dneska nějak víc spěchám, tak se omlouvám, že vždycky se se mnou chtějí všichni fotit, jako jo. Ne, tak se omlouvám, když tak se vyfotíme někde jinde. Dneska mám trochu naspěch, takže moc vám děkuju za tohleto úžasné setkání. Vážím si toho, že jste přišli, protože vím, že jsme tak vzájemně trochu umírali pro sebe, i když dobrým, takže jsme do sebe investovali čas. Ať vám to k něčemu je a mějte se radši, aspoň o takovýhle kousek. Děkuju moc, mějte se krásně. Děkuju. Děkuju. Děkuji. Díky. Díky moc. Díky moc. Děkuji. Děkuji. Děkuji moc. Děkuji.